Dneska se nám opět povedlo koupit další tuhletu zbouranou věc. Jedná se o BMW 61 530D. Je to automat, ale není to X-Drive. A co tu máme? Moc karosářských věcí na prodej tady už nenajdeme, ale najdeme tady třeba komfortní lámací sedačky, vlastně docela v pěkném stavu. Potom tu máme sportpaketový volant tříramenej s elektrickým posuvem, jak vidíte funguje to. Takže cajk. Máme tady nevystřelenou palubku s nápojákama, oba nápojáky. Máme tady funkční panorámu a další věci jako třeba to nejdůležitější motor, 160 kW, to jsem ani nezmínil, nebo zmínil, možná jo, 160 kW motor a hydrokufr. Takže pokud by vás některé díly z tohohle auta zajímaly, tak koukněte asi pod video a najdete tam odkaz na Bazoš a můžete nám napsat nebo zavolat nebo napište přímo na Instagram a tam si můžete od nás vybrat nějaký díl a pokud ho nenajdete nainzerovaný s nějakou cenou na tom Bazoši, tak neznamená, že ho nemáme, ale můžeme ho třeba například mít, ale nebude nainzerovaný. Takže zatím papa čau.